přátelé, pravda a svoboda musí zvítězit. Po sametové revoluci v roce 1989 byla sice rudá komunistická hvězda odříznuta, ale zůstala dlouhých 30 let ležet na střeše budovy a jako temný stín budovu stále svírala. Každá situace čeká na svůj okamžik. Všechno jednou končí v propadlišti dějin. A my říkáme s Bohem a už se nikdy, opravdu nikdy nevracej.